naši muzikanti vyslovit poděkování také jménem duchovenského stavu. Zastupuji jako farář administrátor i tento sbor a chtěl bych poděkovat jménem i jaksi takto duchovní autority za to, co jste nám tady zahráli. Poděkovat takovým způsobem, jakým se to patří v řádu bytí. Sám veliký autor Johann Sebastian Bach říkal vždycky samému Bohu chvála. A v písmu se píše, že se má chválit Boha za to, že dal takové dary lidem. Ve chvíli, kdy si uvědomuji to, co jste nám zahráli, má zvláštní hodnotu, velikou. Pozvedá nás to, kde si víš. A právě to mě něco říká o tom, jak veliký je Bůh, když dokáže skrze dřevěné nástroje a ruce lidí vypůsobit to, že najednou bychom měli dobreku a nebo chvílema i něco víc. Někam nás to zvedá, něco to z nás dělá snad i lepší. Díky Pánu Bohu, že dal takové dary lidé. A chtěl bych se s váma proto rozloučit trošičku netradičně. Vy jste sem přišli hrát do takového obyčejného vesnického kostelíku a je to taková věc, že možná z těch sbírek si zdaleka neodnesete tolik, co byste dostali, kdybyste totež zahráli někde ve Vídni nebo možná i v Praze. Ale máte šanci přece jenom si tady odsud něco odnést. Autorita církve umožňuje, že bych vám chtěl vyprosit požehnání Boží, které má svoji zvláštní jinou roli. Dovolím si vás pozvat, abyste k tomu povstali. Hospodine Bože, nebe i země, ty, který máš tak rád hudbu a dáváš nám lidem schopnost, abychom vyjádřili radost a někdy i smutek pomocí hudby. Děkujeme ti za tyto lidi a vyprošujeme ve tvém jménu pro ně požehnání. Ať je provází tvá moc, tvá ochrana na jejich cestách ode všeho zlého. A ty sám se přiznávej ke všemu tomu, kdy budou hrát, aby pod jejich nástroji a pod tóny, které budou vyluzovat, lidé byli uzdravováni. Uzdravováni z tlaků dnešní doby, ze stresů a obav. Tak jako si skrze Davida, který hrával na harfu, vyháněl zlého ducha z krále Saule, kdy ať hudba, kterou budou i tito lidé provozovat, má tvoji moc. Moc uzdravování a k zahánění zla. Máme ho kolem sebe dnes tolik. Možná i skrze takováto setkání nám dáváš zakusit jakousi blízkost tvé moci uzdravující a požehnané. Sestup na tyto lidi a dej nám všem, ať se odsud rozejdeme, abychom roznesli tvůj pokoj a tvoji radost do všech míst nepokoje a smutku kolem nás. Požehnej vám všem, všemohoucí Bůh, Otec, Syn i Duch Svatý. Pane, dneska ta díku, já řeknu tím poslední, děkuji Míše Nesadové, která... Pískové. To je jméno ze studií, víte, jak jsem prvně ukotvujem ve studii. Míše Pískové, za krásná slova a vy jste říkala, že se s námi rozloučíte netradičně. My se s námi rozloučíme tradičně. Thank you.
Thank you.